A ty když máš Myško, už skoč. hele to, půjdeš se mnou na chvilku, já ti potřebuji něco říct. Pojď. Bez siku. Ne, pojď, tady se posaď, tady posaď se vedle mě. No co je? To, já jsem pro tebe složil písničku, můžu ti ji pustit. No. No, bude ti to vadit, jo. Tak já ti pustím teda. Protože se mi hrozně líbíš, tak jsem pro tebe složil tuhle písničku. Jo, okej. Kámo, co jsem udělal blbě? Já to nechápu, ta dnešní generace. To je fakt život.